taky jste se těšili na tuhle knížku tak jako já, tak to jste se těšili právě, protože ta knížka je prostě pecka. Ahoj, vítám vás u recenze na knihu Čáry života od Veroniky Roth, kterou u nás vydává Kubu. Kniha má krásnou obálku, to se mi opravdu hrozně moc líbí a my jsme k ní dostali od Kubu ještě takovýhle prťácký tričko. Tričko je skvělý a ta knížka je taky skvělá. Ale o čem Čáry života teda vlastně jsou, abych vás trošku zasvětila do děje. Popisovat děj a uvádět vás do světa této knihy mi dalo docela zabrat při přemýšlení, jak to udělat, abych vám zas tolik neprozradila a nechala vás, ať si ten svět objevíte sami. Na druhou stranu jsem chtěla přece jenom aspoň maličko říct, o čem to je, takže se o to teď tak trošku pokusím. Představte si vesmír a v tom vesmíru planety. Na každé planetě žije jiný národ, který Veronika dost originálně popíše, nazve a přidělí mu nějaké zvyky, kulturu, tradice a i různé lidi a samozřejmě i jejich různé povahy. A samozřejmě i různé jazyky. Na jedné planetě žije mírumilovný národ, který se jmenuje Tuhve, a ten svoji planetu sdílí s národem bojovníků, kteří se jmenují Šoteti. Z národu Tuhve pochází Akos, což je naše první hlavní postava, a naše druhá hlavní postava, která se jmenuje Syra, naopak právě pochází z národu Šotetů. Lidé v tomhle vesmíru oplývají speciálními schopnostmi všichni a ty speciální schopnosti jim jsou dány proudem. Proudem s velkým P. Například Syra má dar bolesti, dokáže bolest působit i samotnou to bolí a ona svůj dar sice dokáže ovládat, ale nedokáže se od něj tak oprostit, aby zkrátka jí nepůsobil takové bolesti. Jejího daru docela hodně zneužívá její bratr, který se jmenuje Rizek a který je vládcem toho národu Šotetů. Syra je tedy pro ně jakýmsi nástrojem k zastrašení jeho nepřátel a on si je moc dobře vědom, ale i ona je si toho dobře vědoma, že se jí vlastně lidé bojí. Akos má naopak dar proudu, kterým dokáže ostatním lidem jejich schopnosti utlumit. Prozradím až moc, když řeknu, že tyhle dvě hlavní postavy se potkávají ve městě Voj, což je hlavní město Šotetu. Tam je jako zdržený jako zajatec a Syra je tam jako příslušníci královského rodu. Je to mnohem a mnohem propracovanější a komplikovanější. A samozřejmě i originálnější, ale já zkrátka nechci toho zas tolik popisovat, protože si myslím, že je fajn, když si to objevíte a přečtete sami. V tomhle případě by to byla vážně škoda ty jednotlivé detaily nějakým způsobem popisovat. Zkrátka Veronika Roth dokázala to stejné, co dokázala s Divergencí. Uměla napsat knihu, která je zase něco úplně jiného, než knížky, se kterými se na půdě Young Adult můžete setkat. Napsala zkrátka něco, co ještě nikdo nenapsal, tak je prostě originálnější. Ta knížka je takový mix sci-fi a fantasy a zároveň se jí podařilo nenapsat druhou Divergenci, což je podle mě dobře. A vážně nechápu, jak to dělá, ale zase se jí to podařilo. Zase dokázala napsat bestseller. Ten svět je neuvěřitelně originální, promyšlený, ten děj vůbec není prvoplánovitý. Celý vesmír, který Veronika Roth vytvořila, mi opravdu přišel hodně důkladně promyšlený, hodně dobře věděla, co tvoří a jak to má napsat. Líbila se mi i ta krutost, kterou do toho světa zasadila a udělala z ní něco jako ne noru, nebo že by to takhle bylo přirozené nebo normální, ale dokázala zkrátka udělat tak správně krutý, že je uvěřitelný. Není to zkrátka žádná pohádka pro princezny. A malý spoiler, nebojí se ani některých těch postav úplně zbavit. V půlce knížky mi malinko začalo připadat, že se ten děj trošičku začíná táhnout, což je
Opravdu asi jediná věc, kterou bych té knížce teď momentálně vytkla po jejím čerstvém dočtení, je právě to, že bych ji víc zhustila. Ona má něco asi 420 stran, tuším cca, a podle mě, kdybych měla o 50 míň, tak by tam té akce nahuštěné bylo víc. Na druhou stranu, potom v závěru jsem si uvědomila a myslím, že v tom druhém díle se nám to ještě ukáže víc, že ty situace tam jsou popisované proto, že mají nějaký vztah k tomu, co teprve nastane. Postupně, když jsem tu knížku začala číst, jsem se do ní ale opravdu začítala víc a víc a bavilo mě to číst a těšila jsem se, až si k té knížce sednu a budu si ji moc číst. To zase musím nechat být, že přitažlivá mi ta kniha přišla. Měla jsem takové ty stavy, kdy si říkáte, chci to hrozně dočíst a vidět, jak to dopadne, ale na druhou stranu mi trošku líto, že to dočtu. Je vidět, že se Veronika Roth ve svojí tvorbě zase o kus posunula a zlepšila se. A taky mám pocit, což je jediný takový podle mě, co má tu podobu s divergencí, že má zálibu v revolucích. Na druhou stranu, to je skoro hodně, možná nejčastější téma všech knížek Young Adult. Je tak trošku vzpoura proti systému, což má podle mě něco společného právě i s tím, pro jaké čtenáře to je. Je to pro čtenáře Young Adult, to jsou mladí dospělí, kteří chtějí s tím systémem nějakým způsobem, a teď nemyslím nějak úplně revolucionářsky nebo anarchicky, ale chtějí s ním trošku bojovat. Jdou trochu proti proudu. A Veronika se podle mě s tímhle dokáže úplně perfektně trefit do vkusu toho, co tihle mladí dospělí chtějí číst. Hlavní postavy jsou uvěřitelné, jsou sympatické, jsou velmi dobře popsané. Dokážete se hodně dobře do nich cítit, dokážete jim věřit a vidíte, že to opravdu jsou lidé, nejsou to stroje. Nejsou ani ufňukaní, ani sebestřední, ani nemají takovou tu pózu, my jsme výjimeční a vy se z toho musíte zbláznit. Jako to mám třeba teď, když tu křišťálový meč Marie Barrowovou, která si myslí, že prostě se tady z toho všichni picnem. Ta kniha je chytře a čtivě napsaná, takže ještě jednou musím říct to, že jsem si čtení té knihy opravdu hodně, hodně užívala. Čáry života jsou hodně kvalitní, hodně, hodně, hodně. Já dneska budu říkat fakt sami hodně. Čáry života jsou hodně kvalitní Young Adult knížka, kterou si myslím, že pokud jste si doteď mysleli, že si ji nebudete potřebovat přečíst, tak si ji podle mě určitě budete muset přečíst. Poslední informace, kterou bych asi zmínila v téhle recenzi, je to, že to je první díl, takže se můžeme určitě těšit na další. Já popravdě nevím, jestli to je duologie nebo jestli to je trilogie, každopádně se na ten další díl už teď hodně těším. Je teda jasné, že kniha končí otevřeně, to si myslím, že vás asi nepřekvapí a je tam hodně momentů na konci, kdy si budete říkat jenom tak to jsem hodně zvědavá, jak to bude pokračovat. Pokud bych měla čáry života ohodnotit, tak bych jim dala 90%. Čtení mě bavilo, bylo to dobře napsané, kvalitně promyšlené, hodně originální, což se mi strašně líbilo. Ten vytvořený svět fakt byl super. A těch 90% já dám jen díky tomu, že mi tam pár věcí zatím přišlo takových maličko nedomyšlených. Ale myslím si, že to se ukáže v tom dalším díle, že se to všechno ucelí a nám to bude dávat smysl, jo? Takže mě se ta kniha líbila a myslím si, že vám ji klidně můžu i doporučit, bylo to fakt super čtení. A to je pro tuhle recenzi všechno, to říkám vždycky, že je to pro ní všechno, takže ještě nějaká otázka na závěr a to by mě určitě zajímalo, to je asi jasný, jestli se na čáry života chystáte a pokud už je budete mít přečtené, až se budete koukat na tohle video, tak jestli se vám to líbilo víc nebo míň než Divergence, dejte mi určitě vědět. Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!